Tady vás vítá Pepa u dalšího dílu. A dneska, už jsem se toho jistil, že se to zruší, ale dneska budou naše obvody. No to si nevšimnete. Na to. Ta grafika je furt hrozná. Budeme hrát online. Chci udělat tím mapu. Jako nevím, kde byl ten Fanda a to. Nebo to. Teďka nevím, kde to přesně bylo. Pandemony. Už možná vím. Dáme. Tak očividně Fanda v pekle. No, co tady Fanda dělal? Já jsem to taky dlouho nehrál. Takže tady normálně jsou všechny body. Tady mají být. Tady je taky obvod. Každopádně tady to začíná a pak to vede tudy. A prostě, kdybyste se koukali jako správně, takhle byste si taky mohli udělat. Já vám to střihnu, prosím vás. Tak jsme zpátky. No a tady takže tady to je pastná Česka, kdybyste aspoň viděli. Tak já to zkusím otevřít. No a signál se vyšle do všech těch. Ono tady stačí jediná chybička a jste dostat úplně v prčicích. Takže já se budu snažit jako být, ne ve všech videích jako takový. A zkusím to jako úplně jako jinak. Takže jako vůbec nevím, jak byly dveře, jo takhle. Nebyl tedy nahoru 2? Jo. Prostě tam dáte 2 bloky, počkáte si a máte to. Tak. Já vám to ještě všechno ukážu, abyste třeba, kdybyste to chtěli udělat, tak jako, abyste jako všechno tady viděli. 6, redstone, a musíte to jako, aby to moc nebylo vidět. Různě tyhle věci. Tady, aby to bylo i na druhou stranu. A všechny tyhle trhunky. Tady vážně stačí jedna blbá chyba, jste dočistá.
nevíte v čem. Tak já vám dám střih a půjdeme zase na něco jiného. A toto je pro tento díl všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, anebo ještě odběr nebo komentář. Už se u vás těším u dalšího dílu.